Já jdu domů, dělej to. Co dáš? Milan. 22 minut. Jak žába. Nadechni se, Milane. Jak žába, ty. Dejchej. Takhle, Milane, dívej. Takhle. Musíš vypustit vzduch. Protože hra skončí. Jo? Dejchej. Máš žaludku vzduch, musíš ho vytlačit těma párkama. No, dobrý, ale on to rozdejchá a pak polkne zas. Musí to rozdejchat, on je srdcář, on to dá. Pohodě. No, ale je dobrý, že takhle ho vytrénujeme. To jo, no. Bude vyhrávat veškerý ty. Soutěže, no. Pohodě, už toho dopustí a ten druhej. Na co čekáš? Dělej. Milan. Ty vole, to Ticho, fakt. neruš ho. Jsem si soustředil, musí dejchat. Aha, dobře. Dejchej. No, nadechni se. Nádech, výdech, Milo. Tady ten jeden, co máš, tak si ho rozvejkej. Nemusíš jich brát 5 do ruky. Ty on to fakt dá, ty vole. Ty pičo, teď už vypadá, že jo, ty vole. Ti říkám, to je srdcař, ty vole, on, víš co. On hlavně myslí na to, že zítra vlastně bude co, že jo. Takhle má zásobu, vole. Nebude. Víš jak. Nadechni se. Kolik vás je v rodině? 8? No, to stačí na rohlíky. Nezbývá, Tak víš? Milan už nemusí jíst. Já chodím každý den po železu, ale nevydělám, nejedí, víš? No, jasný, no. No. Nezvracej, nebo to zastaví. Až potom se pozvracíš. Potom. Až na námku někde dole. U zmrzlináře. Milan, ukaž to video, že jsi to dokázal, ty 40. Kolik jich bylo, Milo? 40? 40. Ty vole, to bych koukal asi. Hej, Milan. Dejchej. Milo, dejchej, nádech, výdech. Milane, Zastaví to, ty vole. hele, teď si odpočiň a nadechni se takhle. Odpočiň si, projdi se. Rozdejchej to. Projdi se. To nemůže projít. Počkej, pojď sem, jdeš nám do hledu. To můžeš jenom takhle. Hele, nadechni se. Dejchej. Udělej tak 10 takhle nádechů, dívej. Kolik jich tam má? Milane, takhle. 6 pár. Dáš ty, Milane, vole. 10 nádechů, výdechů. Honem. Udělej takhle. No. Já vím, že to je moc, to já jsem taky neudělal moc. Ty táta udělal 18. To jo. Ty seš mafián, vole. Kolik jich má? 24? 6? 6 jenom, to musí dát, ty vole, víš co to To už. už dá, no. Ještě udělej 5 výdechů a pak už to tam A tlač natlačí. párek už zas. Teď si to vem, kdyby takhle denně u mě. Kam jde? Se Jo, on si... Počkej, tam nejsou žádné párečky. Jo. Běž už to kamerovat jako na něj. Jo. Milan, dokaž Počkej, to, drž, ty já z párku. si to vemu. Pak to tady pustíš a jdeme pryč. Dělej. Koukni na firmu, jestli ty párky zbývá 6 posledních párků ze 40. Není ti špatně? Dole žádný nejsou? Není Ne. ti špatně? Bude to Dobrý. nasyp do sebe. Jeď, Milan, jeď. Takže 5 párečků zbývá zhruba. Jeď, Milan, jeď. Prosím tě, Milane, jeď. Tyva to dá. Táta, ukaž. Jak ho pozbuzuješ? Milane, jeď, Do toho. Milane, jeď. Já bych ti pomohl, ale nemůžu. Ty vole, už. Podívej, on to dá, ty vole. Milan. No, nemusíš aspoň jíst. No. Ty vole. Celý den Zítra sem přijdem znovu. Dáme si guláš u Míry. Hele, takhle budeš chodit a my tě budeme trénovat. No to je... Milo. Nadechni se, no. Nádech, výdech. Igelitka, táto. Igelitku drž. Jo, mám. Ukaž jim synka taky. Poslední 4, dělej do tě Celá rodinka. Ale vůbec, vole, mě tam nechoď. Jak půjdeš na sociálku? Co? Dobrý, tohle. Jestli uvidí sociálka, tak už vám nic nedají. Hele, to nesmíš to, ty vole. 40 libových párečků. Přijdou prachy, ty vole. Nebo Dáme na internet. No, to ne. ne, to je dobrý. Tvoje tebe tam dáme. Tam Ne, sociálka vůbec. nechodí na internet. Ne, Ale keď... Počkej, kolik má? ty já mám Dejchej. Jako tady žereš, ty a ty nemáš prachy, jo? Tak co, Milane, dobrý nebo ne? Milo, hlídej se. Nádech, výdech. Vydechni. Myslíš, že to dáš ještě nebo už ne, Milane? Dá, to musí dát.
Sedni. 2, 3, 4, Odpočíň. 5. A 7 je. Já vím, že to je moc, je to moc. To je síla, ty vole. Já si myslím, že to dávno nedám. Super. Jde, ty jo. Neudělám to taky. Jde? Bolí, viď? Břicho. Dej to dopnout. Tebe se to řekne, Pepo. To jo? Ty vole. Tak jedem. Počkej, nech ho vydejchat. No ale víš co, on když pak bude dlouho, tak už to pak nedá vůbec. Ne, co nadechne 10krát. Si On krkl, co to je vykrkne. dobře. To je dobře. To je dobře. Ještě si krkni, on to spadne. No to už mu vylítne, když si krkne ještě. Ještě si krkni, dej si ruce do huby. Ne, jo. to se pozvrací. To je po soutěži, jak se pozvrací. Lep to, ty vole. To nemůže to zůstat, to musí být zůstat v něm, ale každopádně se dostane. No tak co? Udělej to, a i můžeme jít na oběd. Dělej, víš jak to pošleme. Obě. Zítra ale až. Hlavně ho neber dneska na oběd. Ne, už ne, ani já nebudu. To by byl chudák. Já si dám jenom kafe, a mám dost. To. Zítra půjdete na oběd, ne? Zítra nás přijďte, navaříme guláš. Jo? A ty už nebudeš soutěžit. Já už ne. Ty jsi hovno. Hovno pojídač. Ty vole, synek, to je požírač. Ty vole, to je hodně dobrý. No má hada. Ty vole, čum. Hej. Jo. Ještě 3? 3 pánky, to nedáš, že zbyl. Ale To Dej zbyl to, jen dej to. to. Já zbyl, co je. 3 pánky nedá. tak Míra nám dá nějakou tu odměnu, no. No ne, musí to dát, že jo. Soutěž je soutěž. To dá. Dejchej v pohodě, Milané. Trénuj na parkiády. To není možný, tyjo, 40 párků, to ne, tyjo, Nepij. jsem myslel, že to nic není, vole. No. Taky jsme si to mysleli. Doma, když mi to vyprávěli kuci, vole, říkám, ty vole, já tam půjdu, já s ním 100, ty vole. A ty vole, ne, ty vole, to nedám. Nejde to, ty vole. Ty vole, ten je dobrý, viď? Kojot. Dobrý požírač. Půjdeš na sociálku, na záchod, tam Tohle se můžeš vyzrastíš tohle, podepíšeme papíry a jdem do hejzlu. To pustíš. Jo. Víš, aby nemáš. Milan. A mě to nenatáčí, takhle nelejš. Jak to? Že to je pak nahoře, to nejde otočit. Lukašek se zalkne zase. Vydrž, ty vole. Víš co, budeme mít peněz? Budeme chodit s Mírou. Já budu tvůj on bude ten a ten to a já budu trenér tvůj. Ustrojený bude všechno. Všechno tebe budou báby? A ne. Ale ne. To bude. Babola. Ne. Klidu, v pohodě. 3 pánky. Když to Jo, on slíbil už má Míro, fakt že to jenom 3. sníš, tak dělej. Fakt jenom 3. Milan. A nikdo tam nejsou. No. To jsi vykoupil celý regál, ne? No, všechno jsem vykoupil. Celý regál vykoupil. Ty, on to fakt dá, to je nádhera, ty. 4 tempánky. Milane, udělej to kvůli mě. Kvůli mě. Na příští, to bylo lepší už ty, víš. Ty. Ceny. Aha. Klidu, klidu. 2 pánky. Milan, Klentaj s tím. Milan, nevyzracej se. Potom, až to sníš, tak potom se vyzracej, to už mi je jedno. Já vím, že to nejde, že bolí Nemáš břicho. tam toho. Já to vím. Vydejchej se, Milan, máš jenom 2 poslední. 2 poslední. Vydejchej se. 2 To poslední. dokážeš, Milan, tohleto. To už nemáš moc. Kdybys měl hodně, tak na to serem. Vydejchej se, vydejchej. Udělej si Pojď sem. třepy. Milane, nemůžeš takhle, musíš. Ty vole. Přední si na chvíli, Milan. Sedni si. Udělej si dřepy. No, to se posere. Počkej, natáčet. Milo, koukej na nás, víš? Zkus to v sedě sníst, no. V sedě bys to mohl dát, no. Slyš to v sedě? Tak tohle je, tohle to já jdem. Dej mu napít ještě. Ne, napiš se nejdřív. Trochu Napiš se a udělej 2, hele, na 3 tahy a máš to. Sereme na to. Na 3 tahy.
Víš, jak si doma kradl párky z ledničky? Ty to hnusy, víš, ty párky, ty vole. Milan. No, dělej. Uděláš to, Milan, uděláš. No. Já ti dám tenhle velký a tu půlku si vychutnáš. Dej to takhle. A tu půlku už se jim bude smát klukům. Neboj se. To jo? To už se jim bude smát, Milané. Ty wow, to dá. Milané, koupíme cigárka, pokouříme. To je můj syn. To je borec. Milané, jsi borec, ty jo, fakt. Klidu, nešímej si, Milané, to je jenom provokace. Nešímej si, Milané. A teď mu to jde líp, vidíš, on se nezavýká, když sedí. Milan. Když sedíš, tak to je lepší? Můžeš i u toho sedět, no. To už je v pohodě, Milan. Na tahy, šup a máme to. Dej mu ten malej. Běžu jako vítězný ten na kameru. Ne, velký je jistý. A to má za sebou. Tak. Takže, kolik máš, Milane, párku? Ještě 2 necelý? Ne, 1,5. Takže 38,5 párku za 34 minut. Zatím to je pěkný, Milane. Teď už to zvládnem v sedě, Milo. Dokážím to, Milané. To dáš? No, Poslední párek. Už ti ukazuju motivaci, Milane. tak. Milan. Dívej se. Motivace. Milané. Milo. Nafotíme motivaci. Vítěz získává 200 korun. Český. Počkej, běž dál, na to musím tady. Ne, nebudeš toho. Musím tady, víš, jako vítěznej. No, je. Ty, on to fakt dá, ty vole. Dej to, Milan, neser se s tím. Ale Honzo, když vytrénuje, měl velký potenciál. To jo, no. Hodně velký. Tam bude jezdit po soutěži už jenom, ale tam bude nejslavnější z Ale já Gorou budu tady. jít ze sociálek, já bych dal průse. No jo, ale... Už pak nemusí být na sociál, co bude No, dělat to ne, no. brachy, že? Víš co, to už bude normálně dělat jako No, ale já soukromí. jezdím s ním, já jsem otec. No, No, tak víš co ty. Bez mě ani ťuk, hoši. No, to je v pohodě. Jo. Jo, osedláme, víš. No, hoď to do sebe. No, a 2 kusy a máme to. necháme písničku hrát, potom dovoláme. Jako soutěžní poslední ta song. Kolik má Honzo? Milan. 5. Kolik? Ne, ale kolik má párku? Poslední. Tohle je úplně poslední. Tohle je úplně poslední kousek. 40 párek. Do kusy a máme to. A i baterka dochází. Honem, Milan, honem, už dochází baterka. Dělej. Milo, to už dáš? No, hoď to tam. No. Je A to? počkej ještě až polkne. Jo, ukaž prázdnou pusu, pak ještě. Ukaž prázdnou, vyplázní pořádně. Milan. Uká? Milane, počkej, to musíme předat vítězovi. Milane, tady ti předáváme vítězství. Počkej, počkej, běžte k sobě, Milan, celá rodina jdou. Běžte k sobě, ty taky. Vík, zavolej syna ještě. Dělej. Běž k němu. Zavolej. Běž k němu, ne. Ukáž 2 kilo ještě, ukáž na kameru, Milo. Co vyhrál? Počkej ještě jako záběr, táta, syn. Tak. Dobrý. Dobrý, Milane, jsi borec.